My jsme mouchy, víte? No. Tady ona, já jí půjčím mouchy, jo. A to je modelka číslo 1. Mucholapka, černá. No, vem si teď ty mouchy. Sexy moucha. Ty vole, to je moucha, co? Proti ní komáři nemají žádnou šanci, proto si kupte mouchatky. To je kočka. To je kočka. Ty vole, od koho máš to triko, to je hezký docela. To mám od Kiary Skvarčí. Jo. Takže jako to koukejte, jo. Tady takhle si dám jako brýle. No. Jo. A ještě mám stejný korálky jako ona. Kecej. Takže jako koukejte. Ty vole, to není možný. Takže ty si dám taky, jo. Takže si to dává ta Kiara. Jako, takhle si to měla dávat. Takhle. A teď říkala, že ten jeden jako si vám takhle víc vytáhne. No. No a takhle si to prý nosí. To je pravda. Jo. No. Možná i víc takhle. Dejte si ty mouchovky. Tak. A teď vám něco řekneme. Když chcete být taky takhle cool jako Kiara nebo Hanička, tak si kupte mouchy. Mouchačky ne. Tak si kupte mouchačky, korálky a máte to. A jste cool. Témat. Už to se. Tak, tady jsem moucha 1, moucha 2.